Dneska jsme se sešli k rozhovoru pro web Happiens.com s Milanem Studničkou. Dobrý večer. Milan Studnička je bývalý profesionální sportovec, je to reprezentant olympionik. Po ukončení své sportovní dráhy se dal na podnikání a poté si prošel určitým transformačním období, kdy díky zdravotním problémům se zdálo, že nebude moci chodit. A v té době, když měl mnoho volného času, tak se věnoval rozhovorům se svým otcem o filozofii, o různých velkých učencích a tak dál, což ho přimělo ke změně životní dráhy. Následně vystudoval psychologii, prošel 5letým sebezkušenostním tréninkem a nyní se živí jako lektor a psycholog. Milan Studnička se hodně zaměřuje na děti a my si o tom dnes budeme povídat. Web Happiens.com je o štěstí, takže budeme se bavit hodně o štěstí. Hezky. Takže Milane, teď jsem vás představil. A teď se vám zeptám na základní otázky, na které se ptám vlastně všech, aby jsme věděli, o čem si dál budeme povídat. Mm-hmm. A první z nich je, co vnímáte pod pojmem štěstí? To je krásný slovíčko. Já možná bych to jako rozdělil. Já vnímám, že štěstí je takový jako stav, kdy nemáte starosti, máte to po všech stránkách srovnaný v životě, v partnerském vztahu s dětma. Prostě nemáte nic, co by vás nějak vyčerpávalo, bralo vám energii a jste v takovým kontinuálním plynutí radostným. Tak to je pro mě to štěstí. No, že mám radost, že se daří lidem kolem mě, že mám radost, že jsou lidi kolem mě šťastní, tím pádem já jsem o to šťastnější. Mm-hmm. A zeptám se teď na spokojenost, co pro vás znamená, jestli v tom vidíte nějaký rozdíl? Možná to je něco jako level níž. Možná spokojenost takovým tím jako v tom nejužším smyslu, že se tak jako věci daří a že to je tak jako nějak v pohodě, když to štěstí vnímám jako daleko širší záběr. Já spíš používám teda slovíčko radost než štěstí. Já jako vnímám takové jako radostný, kontinuálně radostný naladění. Jako to vnímám, že je takový jako fajnový stav, ve kterým člověk plyne, má radost, má energii, je podporující, tak to je pro mě důležité. Takže se budeme bavit spíš teda o radostním stavu, než o štěstí. Třeba, já bych mohl. Nebo když já řeknu štěstí, protože mi to tam sklouzne, tak tím budu myslet ten radostný stav. Tak vy se zaměřujete hodně na štěstí, protože vy na svém webu píšete, že se snažíte pomoci mužům, ženám i dětem k tomu, aby prožívali životní radost. Mm-hmm. Takhle si myslím, že to tam přesně napsané, to mě hodně zaujalo. Mm-hmm. A mě by teďka hodně zajímalo o těch dětech, protože samotný my, dospělí, máme často problémy definovat, co pro nás vlastně znamená štěstí, což si myslím, že ty děti to vlastně nedokážou říct vůbec. Mm. A mě by zajímalo, jak vlastně poznáme, že dítě je šťastné. Stačí ho jenom pozorovat. Ono je. V podstatě nešťastné to dítě děláme až my. No, to dítě, pokud má to, co má mít, to znamená vedle sebe radostnou maminku, která se mu věnuje, tátu, který je podporující nad věcí, doma je prostě pohoda, a to děťátko má to zázemí, tak prostě šťastný je, tam není co řešit. Ona má nějakou chvilku emoci, když se mu něco nedaří, a jinak kontinuálně se prostě raduje v tom životě. A až my naším tlakem, zákazy, příkazy, prostě tresty a tak dále, tak vytváříme to dítě nešťastný. Takže když se mu do toho moc nemotáme, tak to dítě šťastný je. Dobře, a z vaší zkušenosti, takhle ve většině rodin to takhle jako opravdu probíhá, že jsou radostní rodiče, radostní děti? Tak mě právě volají lidi, když už ten stav je špatně, takže ty pohodové rodiny mě rozhodně nemají důvod kontaktovat. Většinou mě kontaktují rodiny, kdy něco s tím dítětem je v nepořádku. Taková jedna skupina dětí mezi tím 3. a 6. rokem, jak je období vzdoru, tak ti rodiče vůbec nevědí, co s tím. A pak druhá velká skupina, s kterou pracují, jsou puberťáci, protože zase rodiče už nevědí, co s tím. A v drtivé většině případů to je tak, že já přijedu k ním domů a začnu si povídat s tím dítětem, hrát si s ním, prostě začnu se s ním seznamovat a zjistím, že to dítě je v pořádku a v nepořádku je ta rodina. Uh-huh. To je standardní stav. Takže když chceme dosáhnout toho, aby naše dítě bylo šťastné, tak musíme pracovat na sobě, aby jsme byli šťastnými. Přesně tak. A tím pádem to dítě neblokujeme v tom, aby ono si tu radost mohlo udržet i do té jako puberty a dospělosti.
Dobře, a jak poznat třeba, že to dítě vlastně úplně šťastné není? Ty jsi říkal jako pozorovat ho, ale třeba zrovna konkrétně v tom období zdoru, když to dítě vyloženě zdoruje úplně všemu, tak myslím si, že nevypadá úplně šťastně. No, vlastně ten vzdor je taková jako doména západní společnosti. Ono vlastně není vůbec přirozený, aby dítě zdoroval. Protože jako biologicky je to proti přírodě. Každý mládě musí jít ruku v ruce s dospělýma a učit se od dospělých a následovat dospělé. A my máme tu doménu, zejména jako západní civilizace, že ty děti jdou opozici proti nám. Mm-hmm. Jo, v přírodních národech není období vzdoru, oni nemají čemu vzdorovat. Oni prostě kontinuálně jdou s tou rodinou, s tou komunitou těch lidí. Takže když dítě vzdoruje, je to pro mě zpětná vazba, dělám to blbě, to je všechno. No dobře, a když se tohle to stane, protože to si myslím, že v západní společnosti se stává asi ve většině rodin, tak co dělám vlastně blbě? Tlačím. Jako nevnímám, nedokážu se naladit na potřeby dítěte a tlačím zbytečně. Neumím komunikovat s tím dítětem. Já se musím naučit s tím dítětem komunikovat, aby mi je rozumělo. A když mám nějakou vizi, jak by to mělo být, tak mu to musím říct tak, aby to dítě to chtělo udělat. Jo, to je vlastně ta moje práce, tohle já učím ty rodiny. Uh-huh. Jak komunikovat s dětma, jak jim předat tu svou zkušenost, tu představu, jak bych chtěl, aby toto dítě třeba dělalo nebo něco provedlo. Tak. Mm-hmm. Tak pojďme se třeba na to trochu zaměřit, protože samozřejmě asi každýho zajímá, kdo má děti, tak zajímá vlastně, jak ustanovit nějaký základ pro to dítě, aby prostě v dospělým životě mohlo být šťastný, což tady asi si myslím, když tak mě opravte, že to začíná to dětství. No tam to spíš končí. Tam to končí. Jo, to dítě radostný je a naším způsobem života, jak na to dítě tlačíme a jak se chováme muž s ženou, žena s mužem. Já myslel ten základ pro dospělost, takže když se člověk nenaučí být šťastný dětství, tak takhle jsem to myslel, že v dospělosti už potom se to těžko dohání. Může to ještě vrátit, protože to dítě to umí, ono se to nemusí naučit. Jo? Takže vlastně my ho to nesmíme odnaučit, takhle bych to řekl. Ta naše role je neodnaučit to dítě být radostný. Uh-huh. A my jsme ti, kdo mu způsobujeme to napětí, tu zlobu, ten vztek, ne to dítě samo o sobě. Mm-hmm. No, proto já s těma dětma tak rád pracuju, protože jsou tak úžasné stvoření, jenom stačí je vnímat a umět s nima komunikovat. Mm-hmm. Dobře, a při té komunikaci na co se zaměřit? No, ono strašně záleží jako o co nám jako jde, jako, co se nám líbí nebo nelíbí. Tam je spíš fakt o přístup k tomu dítěti, že třeba první rok života nejčastější chyba rodičů, čím berou dítěti tu radost ze života, je, že s nima nejsou. Mm-hmm. Prostě to dítě potřebuje kontakt, ono potřebuje jít permanentně s maminkou v náručí, s tatínkem v náručí, ono potřebuje být pořád cítit to teplo těch rodičů. No a když to dítě expedujeme do postýlky, do kočárku, do nějakých nosítek, do ohrádek, no tak a to dítě se tam probudí a pláče a my nejsme u něj, no tak logicky v něm vytváříme napětí, který tam nepatří. Mm-hmm. Takže třeba první rok života je v tomhle tom klíčový. Když ke mně třeba chodí maminky, že mají hodně plačtivé děti, v podstatě ty děti jenom kopírují to, co je atmosféra v té rodině. Když je doma stres, napětí, maminka cítí nepohodu, je vynervená, hádá se se vlastním manželem, tak to dítě vždycky bude vyjevovat, prokazovat jako to, že bude ve stresu, v napětí, bude hodně plačtivý. Mm-hmm. Takže my jsme ti, kdo mu vytváříme ten základ toho neštěstí tomu dítěti. Mm-hmm. No tak to je třeba první rok života. V druhém roce života děláme největší chyby v tom, že mu říkáme, nesahej na to, neber to do ruky, to nesmíš, to nedělej. A dítě nás chce kopírovat. Ono nás pozoruje, vnímá nás. Když bereme mobil do ruky, tak dítě chce vzít mobil do ruky. Když píšeme na počítači, ono chce psát na počítači, ale po svém, jo, tak do toho bude mlátit. No a když mu to začneme zakazovat, tak už je s náma v konfliktu, protože ono má v sobě program kopírovat svůj vzor a ten vzor mu zakazuje ho kopírovat a to dítě tomu vůbec nerozumí. Mm-hmm. Takže já se to musím naučit komunikovat, abych to dítě vlastně tímto způsobem netrápil. Mm-hmm. Tak a jak byste třeba komunikoval dítěti, prostě nebudete chtít, aby to dělal? Mm-hmm. Jak mu to vysvětlíte, že jako vy to děláte jako dospělý člověk můžete a ono nemůže? No a to tomu dvouletákovi vysvětlit nejde. Proto to nesmím dělat před tím dvouletým dítětem, ale až před tříletákem tomu už to vysvětlím. Takže připravit takové podmínky, aby vlastně k tomu vůbec nedocházelo. Přesně tak, jo. Protože zase, když vezmu děti přírodních národů, můžou dělat všechno to, co vidí u těch dospělých a dělají to. Oni používají veškerý nástroje jako ti dospělí, ale ta západní společnost je fakt strašně náročná pro děti a kdyby si chlapeček hrál s notebookem tatínka, asi tatínek nebude spokojený. No tak proto táta musí přijít domů a ten notebook nechá prostě někde v pracovně a až chlapeček usne, pak může pracovat na notebooku. Tam se na další věc.
A dětský násilí, jako mezi dětma, určitě všichni, kdo mají děti, znají, že vlastně děti se mezi sebou často perou rodiče, sourozence a tak dál. Je to přirozená věc, nebo to má něco společného s tou nespokojeností třeba, nebo... No, to je další věc. Třeba my jsme, že jo, sociální tvorové a máme žít ve větších skupinách. A takový ideální poměr na to, aby byla doma pohoda, jsou 3 dospělí na 1 dítě. A to myslím fakt vážně, byť to samozřejmě je spíš nereálný v této době, ale je to naprosto, myslím to smrtelně vážně. 3 dospělí na 1 dítě je poměr, kdy všichni mohou mít pozornost a děti potřebují bytostně pozornost. A pokud ten poměr nemáme, jsme třeba 2 manžele, máme 1 dítě, do toho si řekneme, to by bylo pěkné, ať má toho sourozence, ať si má s kým hrát, uděláme další dítě a vůbec nám nedochází, jak obrovsky zkomplikujeme tomu prvnímu ten jeho život. Protože najednou ztrácí pozornost, najednou slyší věty typu teďko nemůžeme, já musím uspat brášku, teď nemůžu, já musím buď teďko potichočku nekřič, já musím něco dělat s bráškou. A když to takhle je dostatečně dlouho, tak začne toho bráchu nesnášet, nebo nenávidět, nebo dělat na schvály, nebo se nám začne chovat zpátky jako malý dítě, aby na sebe taky upozornil. Jo. Takže vlastně tím druhým dítětem my to zkomplikujeme. Že to pokud bychom byli v 10 lidech v baráku, no tak to vůbec nevadí, protože chvilku je s dědou, chvilku s babičkou, chvilku s maminkou, chvilku taťkou a vůbec mu ten nový sourozenec nevadí. Takže to je naše chyba, že si toho neuvědomíme. Já třeba říkám svým klientům, když mají jedno dítě, aby fakt počkali třeba 6-7 let a až potom si udělali druhé dítě. Protože to už je dostatečně dlouhá doba, kdy už ten starší akceptuje toho mladšího. Mm-hmm. Ale rozdíl 3 let je asi nejhorší, co můžeme udělat pro to dítě. Mm-hmm. Takže si vás jako sami naběhneme v podstatě. My mu způsobíme to, že tam ty konflikty jsou. Jasně, a když už teda se to stane, protože tohle většinou člověk zjistí určitě až pěkně, po, ano. Tak co s tím můžeme dělat? Snažit se rozšířit svou sociální skupinu. Uh-huh. Jo, takže kamarádit se s lidma, více navštěvovat, jako být prostě v dosahu dalších dospělých lidí, aby nám pomáhali. Třeba co manželé hodně podceňují, když mají dítě, že nemají čas na sebe, tak je obrovská chyba. Jo? Takže třeba, když mají fajnou babičku, aby babička byla s dětma a taťka s mamčou si šli prostě do kina na rande, popovídat, jo, dát si spolu vínko, to strašně chybí. Jo? Tak takové jako základní věci, které jsou vlastně přirozené, jako selský rozum říká, takhle by to mělo být, ale ta praxe bohužel, jak jsme v tom poklusu, ve schonu, ve stresu, tak na tyhle ty věci potom zapomínáme. No a pak se ti lidi rozvádějí, rozcházejí, protože zjistí, že pro samou pozornost pro děti neměli čas sami na sebe a na ten budování toho jejich vztahu. No. Mm-hmm. Jasně. Tak vlastně na začátku jsme řekli, že to dítě, když chceme vlastně, aby bylo šťastný ve svém životě, tak vlastně kopíruje nás. My musíme být první řadě šťastný. Ano. Co člověk jako takovej může udělat pro svoje štěstí? Pro tu radostnost? Jako těch věcí je několik, ale za sebe jedno z nejdůležitějších věcí, kterou vnímám, je vyřešit si minulost, protože ať si to uvědomujeme nebo ne, tak ta minulost se za náma táhne prostě jako baťoch s kamením, který nám prostě svazuje nohy a neumožňuje nám jako prožívat tu životní radost. Když si nevyřešíme svoji minulost, to znamená bolestivé zážitky ze školy, z rodiny, z partnerských vztahů předchozích, jo, tak se to s náma pořád táhne a ta emoce mi se mi tam vrací v různých jiných situacích. Takže jedno věcí fakt jako vyčistit minulost, vypsat se z toho, co jsem prožil, odpustit lidem, kteří mi ublížili. To jsou velmi jako důležité věci pro to, aby člověk dokázal žít v takovým tom radostným naladění. Tak to je jedna věc. No a potom samozřejmě komunikace. Komunikace je základ jakéhokoliv funkčního vztahu. Když se mi něco nelíbí, tak to komunikovat, mluvit o těch věcech. Jo. Abych to všecko čistil. Pořád musím čistit. Je to stejné asi, jako když si čistím zuby. Když se na to vyprdnu, tak mi za chvilku ty zuby vypadají. Takže když mám nějaký problémy v práci, musím to komunikovat. Když mám problémy s ženou, musím to komunikovat. A pořád se k tomu vracet a ptát se, je to v pohodě, trápí tě ještě něco, potřeba bys něco jiného, jo, aby tam byla vzájemná komunikace a dialog. Dobře, na čem dalším se dá pracovat? Minulost, no, současnost, no a další věc, vyhodnotit si to, co mě bere energii v současném stavu. Jo, nějak žiju, mám nějakou rodinu, mám nějakou práci a opravdu se podívat sám na sebe, to, co mě vyčerpává, co mě trápí a tohle to řešit. Jestli mám vztah špatný vztah s rodičema, tak to řešit. Jít do toho, komunikovat, anebo to utnout, záleží, co jde nebo nejde. Mám blbou práci, no tak se kvalifikuju jinak a začnu dělat změnu, udělám změnu, najdu si jinou práci, prostě dělat změny. Nebýt v tom stavu, kdy vlastně nemám radost, vyčerpává mě to a co je vzor pro děti. Přijde táta domů a stěžuje si na práci, tak co to dítě bude dělat? Přijde ze školy, stěžuje si na školu. Maminka přijde z práce frustrovaná, co bude dělat dítě? Přijde ze školy frustrovaný, protože vidí ten model v té rodině, že jako neposouváme věci. Jo, jsme na jednom místě, stěžujeme si, ale nic to pro to neděláme, aby to bylo lepší.
No, takže a to je vlastně všechno. Vyřešíte si minulost, vyřešíte si současnost a komunikujete a tím pádem zjistíte, že ten život je hrozně hezký. Mm-hmm. Protože něco nejde, no tak to zkusím dělat jinak. Když to nejde jinak, tak se něco zlepším, naučím a začnu dělat něco jiného, ale prostě jít pořád dopředu. Tak to zní strašně jednoduše. No, ono, ono v tom konečném důsledku to tak je, akorát to jít dopředu znamená třeba horizont 5 let, než si člověk někam posune, získá novou kvalifikaci, něco se nového naučí. Jo? Že to je fakt jako přirod v letech, ne v minutách nebo dnech. Může si tohleto člověk jakoby pořešit sám, nebo k tomu potřebuje nějakou oporu, někoho, s kým by to řešil, někoho, kdo by ho mentoroval trochu? Samozřejmě je super, když máte někoho, kdo vás provádí jenom třeba dialogem nebo nasloucháním, že vám klade otázky, aby si člověk něco uvědomil. Takže je fajn třeba mít nějakého kauče, nebo aspoň pár lekcí s nějakým kaučem, aby vás provedl nějakým jako srovnáním si myšlenek. Pokud cítí člověk, že ho trošku trápí minulost, tak je to fajn třeba absolvovat několik jako terapeutických sezení, sednout si s nějakým psychologem, popovídat o těch věcech, jo, najít si nějaký nástroj. My jsme třeba tady proto udělali platformu Dovychovat, to je projekt, kde mají lidi řadu online kurzů, kde si můžou řešit svoje osobní témata. A my jsme tam vlastně předali ty konkrétní jako terapeutické nástroje, které se standardně můžou využívat, aby k tomu ten člověk nikoho nepotřeboval. Takže jsou tam videa s postupama, jak pracovat, jak si vyřešit minulost a tak dále. A tohle to jenom si řeknete, kde to je dostupné? Normálně www.dovychovat.cz. Dovychovat.cz. No, dovychovat.cz. Kdyby to někoho zajímalo, tak a zase, když jsme se bavili o těch změnách, tak vlastně dělám na tom se svými kamarády a jeden z těch kamarádů dělal dlouho manažera ve Škodovce, nebavilo ho to a na zelené louce šel na kurz dělání webu, začal se za to zajímat, no a za 2 roky vlastně nám řídí komplet celý web, všechno se to naučil, naučil se, jak to postavit a dělá úplně jinou práci, která mu dává smysl. A dřív jenom dělal ve Škodovce prostě manažera, sfrustrovaný, nešťastný. No, takže jde ta změna udělat v jakýmkoliv věku. Takže když má třeba někdo problémy, řekněme, skloubit profesní život, rodinný život, soukromý jako osobní ano. život, ano. takže prostě říkáte udělat řez. Udělat změnu. Prostě radikální řez a prostě změnit. Nebo nějaký dílčí. Já jsem třeba měl loňský rok opravdu hodně konferencí, přednášek, teda jako sezení, konzultací a chyběl mi čas strávaný se synem. A řekl jsem dost, tohle to tak dál nepůjde. A dohodli jsme se, že budu týden pracovat a týden mám volno. Mm-hmm. A přesto už nejede vlak. Jo, takže prostě člověk by měl pořád sledovat sám sebe, jak kam se tím životem vydává a když cítí, že se vychyl ze směru, který by se mu líbil, tak bych si měl tu stopku, říct si počkej, já to musím změnit, takhle se mi to dál nelíbí a udělat v životě tu změnu. Co by nám třeba mohlo pomoct takovému tomu nahlížení sami na sebe, protože většinou člověk u jiného vidí ty problémy na první pohled, ale u sebe to nejde, takže čím si můžeme pomoct takhle? Já často doporučuji klientům tušku a papír. A nám třeba říkali i na výcviku, že je lepší tupá tuška než ostrá mysl. Ono to tak fakt je. Pokud člověk jenom sedí u kafe a přemýšlí si nad životem, ty myšlenky skáčou zleva zprava, jo, a moc se v tom člověk nevypořádá. Když tady byste si vzal tušku a papír a začal si třeba jenom psát, co mě trápí, a psát si to, tak najednou se dostanete do toho tématu, jdete do hloubky a podstaty. A tím, že píšu, tak zpomalím tok myšlenek, takže se víc koncentruji na to konkrétní téma. Takže třeba měl jsem konflikt v práci s někým. Jsem z toho trošku naštvaný, jdu domů, tak než přijdu domů, ideálně zjednu si někam do kavárny, dát si tam nějaký presíčko nebo čaj, vezmu si tušku papír, 20 minut si budu psát, co jsem v té práci prožil, co mě vykolejí, proč mě to vykolejilo, co jsem tam zažil, jak bych to chtěl jinak, nechám to téma ze sebe pěkně vyplynout, no a potom jdu domů zase dobře naladěný a můžu se věnovat dětem a rodině. Mm-hmm. No tak takové jako jednoduché věci, tak tohle to doporučuji lidem, aby si s tímhle tím pracovali. Mm-hmm. Já myslím, že s tím souvisí hodně asi i silná vůle a nějaká, a jak to říct, sebemanagement, nebo řekněme, jakoby důslednost. Důslednost. Myslím, že hodně lidí s tím má problémy, jak třeba dá se tohleto nějak posílit, nebo když to prostě nemáme, tak jsme ztracený, protože kdykoliv si řekneme, že uděláme změnu, tak se nikam nedostaneme. Co k tomu pomůže? Jste řekl hezkou věc, no ta vlastně ta důslednost, jeden z klíčových prvků jako přístupu k dětem. Děti musí vnímat na nás, že my jsme důslední, ale je to velké ale. Pokud jsou rodiče jenom důslední, ale nejsou laskaví,
tak to dítě bude mít strach, bude neuroticky, bude poslouchat nějakým způsobem, ale bude neuroticky, bude se bát autorit, bude mít se v životě problémy. Pak jsou rodiče, kterým tohle vadilo, jako když byli malí, tak se snaží zase těm dětem dát první poslední. Jsou velmi laskaví, přátelští, prostě by snesli modrý z nebe, ale když nejsou důslední, tak z těch dětí pomalinku vychávají egoisty, lidi bez hranic, kteří opanují prostor, chtějí všechno pro sebe, nevnímají potřeby druhých lidí. Takže vlastně úkolem rodičů je udržet ty děti v hranicích a mantinelech díky své důslednosti, ale zároveň mě to laskavě komunikovat. Takže nebýt ten dráb, který ty děti se seká nějakým křikem, ale vést dialog, povídat si o těch věcech, ale prostě jsou věci, přes které prostě ne vlak necuknu. A ty děti mají pevný mantinely, jsou v tom v bezpečí a zároveň cítí tu pohodu těch rodičů, tu jejich laskavost, takže se tam cítí dobře a věří jim. Jo. A tohle to je velký umění právě do sebe dostat. Jo. Udržet si takový ten nadhled životní, tu pohodu, ale zároveň prostě mít věci, které prostě ty děti nemůžou. A komunikovat o tom právě dialogem. Ne zakázat, ale prostě vést ten dialog. Povídat si o těch věcech. Mě zaujalo to slovo hranice, protože všude, co se týče té výchovy, tak čtu, důležité jsou hranice. Zároveň prostě násilí špatné, že on to prostě to při té výchově jako nedělá vlastně nic dobrýho. Jak udržet ty hranice, protože on se jí říká, že ty děti jsou spokojnější, když má hranice. Jak udržet ty hranice, když prostě člověk už neví, jak vyzkouší, řekněme, všechno, co ho napadne, ale to dítě prostě ho nerespektuje a už prostě třeba sklouzává i k tomu násilí. Jak vymezit ty hranice bez toho, aby člověk musel použít to násilí? Tak a to je fakt hrozně hezky. Dítě nerespektuje toho, kdo mu dává povely. Jo? To je úplně úžasný. Jo? Já musím být vzorem pro to dítě. Takže třeba jsou maminky, které chtějí dítě naučit zdravit tím, že jí řeknou pozdrav, poděkuj, chovej se slušně. A tyhle ty přesně to jsou ty maminky, jejichž děti je nebudou respektovat. Pak jsou maminky, které jdou do obchodu, pozdraví, dítě nepozdraví, maminka vyleze z obchodu ven a řekne tomu dítěti, hele, já když jdu do obchodu, tak pozdravím, protože chci té paní udělat radost. A když to vyzkoušíš, tak se fakt podívej, jak se té paní zasměje, jak jí to udělá radost. Víš, a proto já to dělám, tak to příště můžeš zkusit taky. Tohle tu maminku bude ten syn milovat, nebo ta holčička. No, takže vlastně já komunikuju, já vedu děti k tomu, aby se chovali nějakým způsobem společensky, jako slušně, zodpovědně, ale nebudu dávat povely a rozkazy, ale budu vlastním příkladem ukazovat, jak to má být a proč to já dělám, jak to dělám. Tak tímhle tím vzorem vlastně já vedu to dítě, ono se vlastně je úplně svobodný, ono mě jenom kopíruje, protože mi věří a tím pádem já nemusím dávat povely, nemusím trestat, nemusím nic a přesto tam ta hranice je, prostě někam přijdeme a pozdravíme, ale nastavím toto laskavou formou. Takže u vás třeba jako to slovo ne vůbec neexistuje. Jako, jak to myslíte? Jako nedělej třeba. Jako, že bych to řekl synovi, jo? No. To vůbec. To by se mi vysmál. Jako to. On už je tak silnej v těch 13 letech, že to vůbec, ale je skvělý, jako dělá to, co, na čem se dohodne, má moji obrovskou důvěru. Máme domácí školu, on se učí sám, on by mohl celé dopoledne hrát na počítači, já to nezjistím ani, jo, protože já ho v tom nechávám. No a on se učí, připravuje se, jo, má výborné výsledky studijní a je to jeho zodpovědnost. Jo, takže je to fakt úžasný, když člověk má v sobě takový tu nadhled, pohodu, komunikuje s těma dětma, je vzorem pro to dítě, to je strašně důležitý. Vlastně dítě si toho rodiče musí vážit a když si ho váží, tak chce být jako ten rodič. Když se svým rodičem bojuje, chce být a priori úplně jiný. Takže dělá všechno naopak. To mě taky zaujímalo, říkáte, když si dítě svého rodiče váží. A protože běžně se stává, že jste rodiče přes den v práci, že jo, potom jakoby jsou školky, školy, že jo. Jasně. A znamená to, že ten člověk, ten rodič tomu dítěti má říkat, co zažil, co kde udělal, jako aby ho informoval o tom vlastně, co dělá, aby to dítě si ho mělo za co vážit, když vlastně spolu třeba nejsou? No, dítě si ho bude vážit hlavně za to, že dítě třeba rodič přijde domů a zajímá se o to dítě. Je vzorem v tom, že nebude řvát po svojí ženě, ale bude s ní vést pohodový dialog a diskutovat. Je vzorem v tom, že když si jde čistit zuby, tak jde s tím dítětem, nebo že když si jde lehnout, to, když aby si šlo dítě lehnout, tak si jdu lehnout taky. Prostě ty věci, co chci po dítěti, musím dělat taky. Až dítě usne, pak si můžu pracovat. Ale já musím, zejména v tom raném období toho života dítěte, já musím být naprosto ve všem vzorem. Je to strašně důležité. Jo, a pak si mě to dítě váží. Nebo třeba jsou tátové, kteří řeknou, já už nebudu pít, já jsem se opil a tak dál a za týden se zase ožeru. No toho dítě si ho nemůže vážit. Třeba příklad, já jsem si v lednu řekl, že já jsem byl zraněný loni, přibral jsem dost a zase to chci zhodit, ale nemůžu být, protože mi bolí ty záda, takže můžu chodit. A řekl jsem synovi, hele, denně budu chodit 10 000 kroků, protože jsem se rozhodl.
A i když jsem někdy hodně utáhnej, hodně unavený a třeba mi chybí ještě 5000 a je třeba 10 večer, tak on říkal, kam jdeš? A říkám, ale já musím jít chodit. Říkám, nechoď, odpočín si. Říkám, Milánku, jak bys si mě vážil, kdybych teď zůstal doma, když jsem ti něco řekl, já prostě to musím dodržet. Jo? A to je ta důslednost toho chlapa. A on říkal, tak já půjdu s tebou, ať si můžem povídat. A teď třeba se večer i se mnou jdeme na prochajdu. Takže je to v tom, že když ten chlap nebo i žena něco řeknou tomu dítěti, tak to dítě to má jako danost, jako zákon. A když to potom ten rodič poruší a navíc se mu to ještě to se vymluví, že to tak nebylo, tak to dítě si ho okamžitě přestává vážit. No, takže musím dávat velmi velký pozor na to, co říkám dítěti, protože ono mi prostě věří. No, tak tohle to je třeba jedna z věcí, která to podporuje, že to dítě si váží rodičů. Tak mám za to, že s tím jsou spojeny určité i nějaké hodnoty. Myslím si, že to je důležité i proto, aby člověk byl v životě šťastný, aby měl nějaké hodnoty a držel se jich. Jak třeba ty hodnoty předat právě těm dětem? Já teda hádám, že asi to bude to, o čem jsi říkal, ale... Jedna třeba u těch, zejména u těch malých dětí, se nádherně předávají hodnoty příběhama. Vyprávět příběhy. Vyprávět... Ne ani tak nějaké fantazijní pohádky, ale fakt jako příběhy lidí, který si upravím podle tématu, který zrovna řešíme třeba s dítětem. Nevím, když se učím, nevím, třeba jsem zažil krásnou věc, pracoval jsem s rodinou, kde byla starší holčička, která ubližovala mladšímu bráškovi. Já jsem řekl těm rodičům, aby vymysleli pohádku na večer, kde byla nějaká starší holčička a říkala, ať to je klidně lištička nebo králíček, je to jedno, aby to měl nějaký starší sourozenec, který se trápil, když se narodil mladší a měl pocit, že ho rodiče nemají rádi. A že vlastně jsme vymysleli ten příběh, jak to té holčičce podat, aby si uvědomila, že ten mladší sourozenec není ani vetřelec, ani ji nebere maminku, jenom že ti rodiče se mu musí nějakým způsobem věnovat. No a říkala, že začali vyprávět tenhle příběh holčičce. A ona asi po 14 dnech, co se ten příběh nějak jako upgradeoval, opakoval při tom nočním vyprávění, říkala, maminko, a ta holčička jsem já, protože já to taky tak cítím. Jo, a najednou si to s tím spojila a oni říkali, byl neuvěřitelný, jak ona zjemněla vůči tomu bráchovi. Takže třeba u těch malinkých dětí je ideální vyprávět příběhy. Já jsem to třeba dělal tak, když jsem chtěl jako v synovi probudit takovou tu jako zodpovědnost v tom, že když něco dělám, tak nevadí, jaký je výsledek, ale důležité je to dělat pořádně a poctivě a tím opakováním se to člověk naučí, tak jsem mu vyprávěl příběhy jako úspěšných lidí. Já jsem se díval, co nějací umělci a vědci a jaký měli životy, jo, ty životopisy. A ty jsem mu převedl do pohádek a vyprávěl jsem mu pohádky s tohle tematikou. Třeba tehdy byl Sebastian Vettel mistr světa ve Formule 1, tak měl strašně rád pohádku o Sebíkovi, který jezdil v motokárách a protože to dělal opakovaně a tam prohrál a hodně prohrával, ale on znova to zkusil a znova, až začal vyhrávat a měl z toho radost. Takže jsem mu vlastně takhle servíroval ty příběhy, ve kterých bylo to, co jsem ho chtěl naučit. Že vůbec nevadí, že se mi nedaří, že vůbec nevadí, že prohrávám. Důležité je se nevzdat a dělat to znovu a znovu a znovu. A je tam důležité to opakování v tomhle? No určitě, jo, protože to dítě si to zažije, ono samo ten příběh chce, ale právě mi tenhle příběh a znova, ty jsi to předtím říkal trošku jinak, jo, a pořád, a to dítě si to krásně kóduje. Naši předci byli fakt velmi moudří v tom, že se permanentně vyprávěly pohádky. Že jo, a těma pohádkama si dávali ty zkušenosti, jo, ty role životní, co se kdo se jak má ke komu chovat v těch pohádkách, to všechno bylo, jo, a proto jsou tak úžasné pohádky. No teď se mi rozjeli úplně myšlenkový procesy, že mi vypadlo, na co jsem se chtěl předtím zeptat. Jo. No takže pohádky a od jakého věku je tak vhodný prostě jim povídat ty pohádky a jaký témata třeba jsou vhodný k jakému věku? Takhle. Tak u těch úplně malých dětí jsou ideální reální příběhy a ty starší, co už chápou abstrakce, tak tam klidně můžu lítat s čertama a ze vším ostatním. Není to naopak. Jo? Jakoby ty pohádky, kde jsou jako ty fantazijní věci, by měly být pro velké děti. A ty malinký děti by měly být fakt příběhy. Příběhy reální lidí, co dělali, jak dělali. A bohužel, no to je v reálu přesně naopak. Že těm malým dětem motáme hlavu všema těma bláznivýma jako nesmyslama a skřítkama a tak dále a velkým dětem dáváme reální příběhy. Jo. Ale přitom dospělý člověk se rád baví u pohádky, ale dítě potřebuje tu realitu toho života, to malinký děťátko. Já jsem četl úžasnou knihu Jean-Jacques Rousseau, Emil Čili o výchově. Jo, kniha, která byla spálena ve Francii, v Čechách vyšla naposledy 1907, tuším, je to takovým těžkým jazykem. A on tam píše, že to poslední, co by čet dětem, jsou pohádky. Protože to dítě ty pohádky strašně matou.
Dítě potřebuje vidět, co to znamená to mezilidské chování. Ono potřebuje vidět, jak se chováme my k sobě a co ono má dělat, aby to bylo pěkný v tom životě a ne ho strašit čertem nebo ho motivovat Ježíškem. Jasně. Jo. Takže třeba, když někdo chce slavit Vánoce, tak já třeba říkám lidem, aby měli důvěru těch dětí, aby jednou jim nebyli líto, že jim lhali, tak slavit narozeniny Ježíška. Jo, normálně uděláme úplně stejný rituál, jako jsme zvyklí, zazvoníme klidně zvonečkem, že si na to ale hrajeme a to dítě ví, že takhle slavíme narozeniny Ježíška, vyprávím potom příběh, jaký byl, co dělal, proč ho Římani ukřižovali, to klidně můžu říct, je to prostě příběh. A ty děti si ty Vánoce užijou, ale neděláme z nich hlupáky. Jo? A jednou vám nevyčtou, mami, ty jsi mi lhala, já jsem se hádala ve škole a oni mi řekli, že Ježíšek není, proč jsi mi lhala. Jasně. No, tohle to určitě všechno vyžaduje velkou sebekázeň, jako myslím hlavně ve smyslu, když to tak člověk nedělá, aby to zmínil. A měl byste třeba tip na to, jak tohle to právě u sebe posilovat? Já myslím, že četba člověku pomůže, jo? Aby jako začal vnímat souvislosti a najednou zjistíte, že si vezmete pár knih, ale i třeba fakt jako filozofických knih, zjistíte, že všude se píše o téměř tom stejným. Chovat se k sobě hezky, pomáhat ostatním. Takový ty jako v mozovkách fráze, ale ono v tom konečném důsledku to takhle v té rodině musí fungovat. A když bohužel jezdím do těch rodin, tak lidi často vnímám, jak třeba tátové jsou sobečtí a neřeší, že jejich žena je celý den s dětma, jdou ještě tam na fotbal, tam na sport, tam na tenis a ještě se rozčilují, že nemají teplou večeři. Naopak maminky mají děti a místo, aby se jim věnovali, tak tam s kámoškou, tam s kámoškou, tam s kámoškou, tam jesle, tam hlídačku. A přitom si udělali dítě a to dítě je tam spíš jako vedlejší produkt nějaký. Takže vnímám takový jako velký sobectví ve společnosti a když jsem potom v rodině, která fakt ty děti vnímá, tak vidím tu kontinuální radost, takovou tu pohodu v té rodině, jo? Takový to jako uvolnění se, protože teď tady máme dítě a my jsme ti rodiče, kteří to dítě prostě provázejí tím životem a užíváme si to. Jo? Takže ta sebekázeň, spíš bych řekl, se rodí tím, že mi to dává smysl. A když mi něco dává smysl, tak je jednoduchý tu kázeň tam mít. No dobře, a mám na mysli třeba, člověk má zažitý vzorce, který je vlastně těžký změnit. Jasně. A ví, že to má dělat jiným způsobem, jak to je dobrý, ale teďka překoná vlastně sám sebe. Že jo? A teďka samozřejmě, když to začne být těžký, tak se nad tím mávne rukou. Že jo? To tak často bývá. Jak vlastně udržet nad sebou jako tu kontrolu? Jak posilovat jakoby, tu svoji vůli? To chápu. Tady mají výhodu ti, kdo když dělají nějaký sport, protože ten sport je v tom skvělé, že člověk naučí se jako zatnout. Jo? Když se pro něco rozhodnu, tak to prostě dělat. Ale třeba hodně to pomáhá, když si to vědomně řeknu, že se nějak budu chovat, ale dělat třeba jeden den. Já jsem teď přednášel v jedné nemocnici a řekl jsem sestřičkám, kteří tam byli, aby se vyhlásili, že budou 2 dny laskaví, ať to řeknu manželovi, dětem i kolegyním v práci. Ať to oznámí těm lidem. Hele, holky, já budu prostě 2 dny laskavá. Já jsem se rozhodla, že to budu zkoušet. A jenom jsem to tak řekl, aby si uvědomili, že člověk tu změnu v životě může udělat. A mně přišel mail od jedné té sestřičky a napsala mi v tom mailu, že mi chce neskutečně poděkovat, že ty 2 dny, kdy ona se rozhodla, že bude laskavá, byly jedny z nejhezčích dnů za poslední roky, který prožila. No, takže člověk si musí říct nahlas, hele, já se prostě 2 dny nezakřičím na to dítě, budu ho vnímat a najednou zjistím, teď to šlo, to fungovalo, bylo to hrozně hezky, tak to zkusím další 2 dny, pak to zkusím týden a najednou zjistím, že když si to takhle jako připomínám, uvědomuju, tak jsem schopen to pomalinku zakomponovat do toho svého každodenního života. A dobrý je to oznamovat partnerovi nebo partnerce, povídat si o těch věcech a říct si, hele, já jsem se rozhodla, že to udělám takhle, prosím tě, podporu mě v tom. Připomeň mi to, kdybych náhodou zase jako na to zapomněla, nebo bych to přestala dělat. Jasně. Mluvili jsme i o té četbě. A určitě to zná si hodně rodičů, že mají často pocit, že vlastně není čas vůbec na nic. To znamená na sebe, na partnerský život, na četbu často už vůbec, že jo? Na ty děti taky, že jo? Ne, že vlastně ten čas prostě se někde ztrácí v nějaký černý díře. A jak je to s nějakým tím časovým time managementem? Jo, jak tohle to si jakoby nějak uspořádat? To je takové jako samostatné téma samo za sebe, jo? Ale právě zase se vrátím zpátky. Když cítím, že v mém životě není radost nebo nějaká jako bazální spokojenost, tak se musím zastavit.
jako fakt, mně se líbí myšlenka, člověk se musí zastavit, aby se mohl posunout dál. Jo, takže se musím zastavit a jenom si to vyhodnotím. Jak to mám v rodině, jak to teďkom se cítím? No blbě, nemám čas na ženu, na dítě, jsem furt. Jak to mám v práci? No blbě, s kolegama. A takhle si prostě projet takové ty hlavní oblasti svého života. A kdybych to dělal každý měsíc, to nevadí. Teď to je otázka půl hodinky, jenom si sednout, dát si skleničku vína, vem si tušku a papír, jak si jako projet, jak jsem v tom spokojený. No a když zjistím, že nikde nejsem, dobře, co pro to můžu udělat jinak? Vlastně to je ekologicky. Co můžu já udělat opravdu ze své pozice jinak? Dobře, tak práci potřebuju, mám hypotéku, úvěr, tam to asi moc nezměním, ale můžu změnit třeba ten volný čas. Nebo půjdu stávat dřív, budu chodit dřív do práce a tím pádem dřív i z práce budu mít víc času třeba na děti. Jo? Takže musím si něčeho ubrat, abych někde třeba mohl přidat, ale musím si to uvědomit tím, že to rozebírám. No já si myslím, že často je ta situace i taková, že prostě najednou těch oblastí, kde ten čas chybí, je jako několik najednou, jo. Takže jako mně jde o to, jestli jakoby střídat třeba tenhle ten den nebo týden upřednostňovat jedno, potom druhý, nebo se zaměřit na jedno a opomenout druhý. Asi podle teda předpokládám zrovna toho aktuálního pocitu. Samozřejmě, jako vždycky, když máme už to děťátko, tak to dítě by mělo být samozřejmě priorita, protože to dítě nepočká. Koníčky počkají, kámoši počkají, všechno počká, ale dítě nepočká. Se luskneme takhle prostě a 10 let pryč, jo, a ty 10 let nám potom může hodně chybět, protože ty první roky života jsou naprosto klíčové pro budování důvěry. A když my ty první roky strávíme v práci místo s dítětem, tak to dítě nám nedůvěřuje a rodič jehož dítě mu nedůvěřuje, nad ním nemá žádnou moc v pubertě. Důvěra je to jediné, co máme po pubertě, tam už nic jiného nefunguje. A když nedůvěřuje dítě, já nemám moc. Můžu mu nadávat, můžu křičet, můžu zakazovat, přikazovat, prosit, s tím dítětem už potom nehnu. Takže jedno z největších témat je vlastně důvěra a... A teď mě to slovo vypadlo, spolehlivost. Ano, ano. To dítě se prostě musí jedit, že se na toho rodiče může spolehnout za každou cenu. Když jsem synovi slíbil, že půjdu na jeho besídku mnohem dřív, do toho mi padl nějaké školení Vodafonu, které jsem měl školu, já jsem zrušil to školení, já jsem se jim omluvil, že to školení nemůžu, protože jsem slíbil synovi, že jdu na besídku. Jo. I když mě to stalo hodně peněz, samozřejmě nějakou důvěru, co se týče toho klienta, ale bylo krásné, že oni to pochopili. Jo. Takže i takové věci jsem dělal, abych nesklamal jeho důvěru. Já jsem to ze shodou okolností zrovna řešil teď nedávno. Něco podobného, kdy můj klient to nebyl ten pochopit ani na po pátý, na po šestý. Naše spolupráce skončila tím pádem. Jo. Takže když tomu dítěti něco řeknu, a zejména když je malinký, já to prostě musím dodržet, jo, jinak to dítě mi přestává věřit. Tak já myslím, že bychom toho pomalu mohli směřovat ke konci. Takže teďka se zeptám na několik takových shrnovacích otázek. A zajímaly by mě, teďka by mě zajímal jeden, dva typy, takový úplně to nejjednodušší, co byste teď mohl říct, co by člověk mohl udělat pro své štěstí, potažmo vlastně pro to dětské, protože pracujeme vlastně na obojím. Tak, co mě napadá jako první, vzít si tušku a papír a zalíst si někam na dvě hoďky. A jenom si vypsat, co v mém životě mě zatěžuje, trápí a bere energii a co z toho reálně mám ve svých rukou, abych to změnil. To je věc, kterou můžu dát naprosto každý. Kdybych si sednul v 10 večer do půlnoci, to se dá vydržet. Tuška, papír, klidně si k tomu dát pivko nebo slivovici, to je úplně jedno. Nejsem žádný jako postel, aby člověk pil alkohol, ale ten alkohol v tomto oblasti je výhodný v tom, že se dostáváme více do detailu. Takže ne se opít, ale prostě udělat si pohrovou atmosféru a dostat se do toho svého života. Co žiju, co mě trápí, co mě vyčerpává a co mám ve svých rukou, abych to mohl změnit. Tak to je takový jako nástroj, který může udělat fakt každý. A v tomhle ohledu můžu třeba doplnit a doporučit i dotazník, který máme na našem webu happyends.com, kde si můžete vyplnit dotazník, co vás dělá šťastnými. A nemusíte ani odesílat, jde o to právě jenom se z toho vypsat a pojmenovat ty věci. Zamyslet se nad nima. Jo. Tak, to byla jedna věc. A druhá věc mě zajímá nějaká inspirace. Jestli můžeš říct zase jednu, dvě, tři osoby, filmy, knihy, něco, co by si člověk měl přečíst, co by nás mohlo trochu posunout v tomhle hledu dál. Tak když už tady mám, jo, tak jsem napsal s kolegou knihu Každá bolest má svou příčinu. Možná radši dej trochu vejš, jo, vidět. Jo, takhle. Taková zelená je vidět, v obchodech je vidět. A
kolega je fyzioterapeut a máme tu knihu rozdělenou opravdu na půl. Takže půlka knihy je o těle a půlka je o té duši. A píšem tam o tom, jak obrovský ten náš životní příběh ovlivňuje náš zdravotní stav. To je ta jeho část. A ten moje část je zejména o tom, jak obrovský naše dětství ovlivňuje naši nespokojenost v dospělosti. Takže je to kniha pro každého rodiče, který má malé dítě, aby si uvědomil, jakými kroky může zavařit do dospělosti vlastních dětí. A zároveň je to obrovská inspirace pro nás, abychom si uvědomili, co nás formovalo a proč se dneska chováme, jak se chováme. Takže fakt nám přišly opravdu stovky mailů děkovné, že je to tak jednoduše napsané, že to člověk fakt najednou pochopí ty souvislosti. Takže doporučuji rozhodně knihu, asi možná jste ji tady zmiňovali, Kniha radosti. Je to za mě jedna z nejlepších a nejlaskavějších knih s tématem takového toho radostného života. A to je od koho? Kniha radosti, nevím ten autor, je na obálce Dalai Lama s nějakým knězem z Jižní Ameriky. Jo, přesně tak. Tak tuhle knihu doporučuji, jsou tam konkrétní techniky, nástroje a hlavně člověk to může kdykoliv nalistovat na jakékoliv stránce a jenom tak se zasnít, odfrknout si, odpočinout. A když jsme u těch dětí, tak je řada zajímavých knih, ale nová kniha, která není moc známa a je naprosto jako převratná, revoluční za mě, je kniha Držte si své děti. A ta kniha poukazuje na to, že dospělí jsou pro dítě daleko důležitější než vrstevníci a naopak popisuje, jak ti vrstevníci ubližují tomu dětskému vývoji. Takže taková ta iluze, že dítě musí rád do školky, aby se socializovalo a do školy, aby se, takže to je právě to, co dítěti nejvíc škodí a ta kniha to krásně popisuje. Takže to je taková výborná inspirace pro rodiče, kteří mají malinký dětičky a přemýšlejí, jak s tím státním vzdělávacím systémem. Perfektní. A poslední věc, můžeš teďka lidem, kteří se nás dívají nebo nás poslouchají, zkázat úplně cokoliv? Úplně cokoliv. Tak já bych chtěl vzkázat, abyste se v životě nebrali moc vážně, abyste se nezlobili na sebe, když uděláte chybu, abyste si o sobě moc nemysleli, když se vám něco daří. Prostě udržet si takovou pohodovou životní pokoru, životní nadhled, jo, snažit se dělat věci, které mají smysl pro druhý a pak vám garantuju, že se vám v tom životě bude žít hezky. Tak jo, já moc děkuju za rozhovor. To byl Milan Studnička pro web happyends.com. Díky moc.